Dobré ráno, pokud právě stáváte. Vítejte v servisním parku, který se pomalu začíná plnit. Támhle za tím autem nevidíte naší Škodovku 130 LR, ale je to tady sakra zajímavý. Porscheáci, Mercedes, údajně s 5 litrem, který hrozně krásný zvuk a milion dalších aut, který dneska budou startovat. Za pár hodin začínáme, je 7.44, v 9 je slavnostní start, takže už se to začíná připravovat, za chvíli jedeme na rampu a... Hele, mám slovenskou registračku, máme škodu. Tady jo? Jo. Oh wow! Indian Ungaro and his dead last year. All right, go! He's back. Jo, začalo to. Už to začalo. První auto vyjelo z rampy a spousta dalších nás čeká. My máme číslo 29, takže si tady ještě chvilku počkáme. Ian má ještě o něco větší číslo, takže to znamená, že budeme čekat ještě chvíli a pak jdeme na start. Na startu nás čekají nějaký rozhovory a potom hrá na trať, na prolog, který má 15,5 km a jak říkal Glenn, je to místo, kde se dá hodně pokazit a nikdo nechce jet první zítra. Takže Porscheáci, přestože mají na to dojet první, hrajou hru o to, kdo první nebude, protože prostě nechceš otevírat Safari Rally. So we have three. Jsme tady? Vedro úplně není, vypadá to, že spíš bude pršet, což mi dělá úplně radost, ale... Chris Rosenberg, Je to tady? Stupňů a já jsem někde uprostřed džungle na křížení, kde očividně žije nějaká divoká zvěř, protože tady jsou jejich tlapky. Právě odstartoval Lloyd Destro s Glennem Edmundsem, což jsem slyšel až sem. Nejsem zas tak daleko, nejsem zas tak hluboko, ale tady by mohly být fakt cool záběry, protože máme přijedou tamhle odsud, jedou sem a za chvíli na tomhle křížení vyjedou z druhé strany, takže tohle je ten flek, na kterým natáhneme ty nejlepší záběry, nebo alespoň doufám, všichni by měli mít připravený GoPročka, takže i z toho bude cool záběr, no a my teď v tomhle typickém keňském vedru čekáme, až odstartujou, aby jsme je mohli natočit a mohli jít zpátky, protože je tady fakt příšerný vedro, jakože. Koupu se ve svým potu, nebudu lhát. Brutál. Jsme někde v půlce safari. Je tady všude les a někdy tady jezdí tyhle auta. To je cool, to je hodně cool, za chvíli poletí Glenn a pak musíme počkat ještě 20 aut na to, až proletí Ian. A dneska máme natočeno, protože nic víc než prolog se dneska prostě nejede. Hotovo, Škodovka projela, tak se jdeme zase projít zpátky na start, což rozhodně není něco přes kilometr. Touhle krásnou, úžasnou krajinou, kde svítí sluníčko a je vedro, a i když nesvítí sluníčko, tak je vedro. Hele, je úplně neuvěřitelný pohled vidět na Safari Rally českou Škodu 130 LR ve chvíli, kdy to vylítne z té zatáčky, si říkáš, ty vole, dobrý.
to je prostě dobrý. Ale kluci jako z Team Motorsportu postavili fakt skvělý auto. Dneska na Team Motorsport YouTube bude, nebo minimálně, nebo možná už je video o celém prologu, kde je spoustu akčních záběrů Škody 130LR, takže na to rozhodně skoč. Ale tady to funguje úplně jinak. Když jsem šel na start, tak jsem čekal, že mě někdo zmrdá, nebo že bude chtít vidět akreditaci nebo vestu. Prostě nic, v pohodě, prostě jdeš po té trati za tím startem. Nikdo se na tebe ani nekoukne, nikomu to nepřijde divný. A za 10 minut přišli kluci od nás, ty motorsportu, prostě přišli na start, zeptali se kudy. Oni jim řekli kudy, no tak šli. Nikdo to tady neřeší. Prostě Safari Rally je něco úplně jiného, než na co jsme v Česku zvyklí. A je to fajn. Je to taková hezká, příjemná atmosféra. On the turn, easy this time. Yeah, balance.